No a teď pojďte přemýšlet koordinace, jak probíhá koordinace. Tak co se tady, jak se tady koordinuje? My jsme to říkali, jak se sáčkujou úkoly, že jo? A teďka ta koordinace. Jak se koordinuje tady? Je věří se tomu, že ty práci manažeři, ty kousky jsou nějak dohromady, tak aby to dávalo smysl. Jo, a řeknou, tak ty tohle, ty tohle, ty tohle, ty tohle. A věří se, že na konci ten manažer si umí představit, že když to rozdělí, tak na konci z toho vznikne něco smysluplného. Psychické vypětí těch manažerů, který mají tyhle ty kousky lepit, ty kousky, které ty lidi dělají, to je moje práce, to není moje práce, jo? Že oni je dělají bez starosti o to, co je před, co je za, co je nahoře, co je dole, co na ně navazuje, tak psychické vypětí těch manažerů je neuvěřitelné. Protože ten svět už takovej není. Svět není natolik stabilní, aby tohle byla jednoduchá práce, jako to bylo, když Fordi dělali samý černý auto. Takže vlastně mocensky se to tady koordinuje. Ten koordinační nástroj je moc, kontrola a tak dále a tak dále. Ale hlavně ta diferenciace té moci, jak se koordinuje tady? S technologou od zákazníka a dokonce ale tím týmem. Ještě uvnitř toho týmu, tady těma lidma, jo? Ty Frantíku, proč tadyhle tohle děláš, jako? To podívej se, co mi to udělalo. Něco. Ale to, co jako kdyby je spojuje pak, co mi to udělalo, jo, Frantíku, co mi to udělalo, je pak spíše vůči tomu jako kdyby výstupu, že popsaný cíl, jo. Ten je popsaný dopředu, jak má vypadat ta kosa. Ale nezanedbatelný koordinační mechanismus je právě ten tým. No. Jo? Tady jsou, je to asi velmi podobný, že jo? Podle cíle a týmem. A tady? Taky to bylo úplně podobný, tak je to tým. Tak je to tým a opatrně tady je to ještě ta vize a kultura, jo? To znamená, tady ty týmy budou na tu kulturu už opravdu hodně hákliví, protože oni skoro jiný vodítka nemají. Nebo je to jedno z nej... Když chceš firmu, která je skutečně znalostní, to znamená, její poklad je, že rozvíjí know-how a na tom stojí její konkurenceschopnost, tak potom ty lidi se musí doopravdy chovat nějakým způsobem i vůči sobě, ještě je to daleko vyšší, jsou ty požadavky než u těchto týmů, aby vzniklo prostředí, v kterém ty znalosti můžou jakoby vznikat. Jo? Čiže náročný, velmi náročný na interpersonální dovednosti, na sociální inteligenci, a takovéhle věci.